A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je... Je tu pan Vodovárka zpátky? Je, dobrý. Kterým je Marcel Ihnačák. Pan Marcel Ihnačák je velmi známý kuchař, který je součástí takové kampaně propagační, že jo, takový reklamy, kde vy jste vždycky takový chytřejší než ten druhý, že jo. Ani si nemyslím právě. No je to tak... Záleží asi či v Čechách, alebo na Slovensku, jo, jo. Jak to lidi zoberu. Hlavně. Jak to zoberu, no ale já co jsem viděl, tak to bylo hodně dělaný na to, že vy jste jako takový trošku chytřejší. No ale vy jste jako slavný kuchař už dneska, s tím nikdo nehne, že jo. A taky máte ohromnou praxi za sebou, že jo. Dá se to tak povedat, jako no. 10, výše 10 rokov, nevím, no, či to je 10, no dobře, ale vy jste nevařil někde na vsi, jako. Varil jsem aj po Prade, tam jsem začínal. Tak jste začínal, no. No. Takže varil jsem hoci kde. No ale u toho slavného jste vařil, u toho Olivera taky, že jo? Tam jsem varil takisto, no. Jo. U Jamieho. A jak jste se tam dostal k Jamiemu? Já jsem se tam dostal velmi jednoduchým způsobem, protože už předtím jsem robil v Londýně v jedné vychvalené restauraci. Jo. Oceněné dvoma Michelin hvězdami. A oni vás bolo... vzali na základě čeho? Ta restaurácia shorela, kde jsem pracoval, jinak by som tam pracoval asi do dneska, protože tam bylo velmi ťažko ujít tam a všetci sa bali prostě dať aj výpověď a celkovo, takže to byla velmi ťažká práca. Jako jste se báli dát výpověď, že byste všetci mohli... Všetci sa bali, všetci to brali jako takovou kuchařskou vojnu. Jo. No a tím byla i slavná ta restaurace v Londýně. Aha, no a díky tomu, že vyhořela, jak jste se dostal tadyhle k Jamiemu. Tak jsem išel se opýtat, že či náhodou není volné město u Jamieho. A jaký to bylo u Jamieho? Bylo to o dost lehčí než předtím práce. Byla tam větší zabava a tak. A prostě jeho restaurace nesou oceněné nějak Michelin hvězdami a to je aj vidno potom na tom tanieri. Takže já jsem se tam prostě... dost zhoršil, by som povedal asi tak. Jo, vy jste se u Jamieho zhoršil. No, za ty dva roky, co jsem tam robil, tak si myslím, že to, že mi odobralo dost veľa tých skúseností predtým. A načerpal jste to potom zpátky někde? Snažím se to ještě stále načerpat nějak zpátky, ale ono to je ťažko, jako už. Protože já s tím vařením, on se z toho svět zbláznil, z toho vaření trošku, ne? Všim jste si? Všichni vařej. Kdo neumí vařit, nemůže být v televizi, já už tady taky vařím. Když nevaříte, tak se do televize nedostanete. Právě jsem se zpýtal, že či aj vy jste s tím začali, s tím bláznostvom. No začal. No, jsem viděl tu reklamu s váma a říkal jsem si, no tak když vaří Ihnačák, ale já tady nemám na co čekat, ale další věc je, že nejen, že všichni vaří a teď vycházejí ty kuchařky od Jardy, od Franty, od tohle, a od toho vyšla kuchařka o nějakých kůžičkách nebo co, a se to prodalo miliony, že vaří z odpadu nebo co. Nevím, a co tomu říkáte, tomu fenoménu, že se to takhle zbláznilo? Já si myslím, že to je dost podstatná věc, jako mať dobrou stravu a to vareně, já dávám zatím v mojom životě na prvé místo, teda jedlo, nelen vareně, ale na prvé... No jídlo já tam mám taky na jednom z předních míst. Protože jednak si ten člověk může prodloužit život, keď se dobře stravuje a možno se aj cítí lepšie. A žijete tak pěkně, že stojí za to tady bejdýl? Já jsem nerozuměl ještě, pardon. Jestli žijete tak pěkně, že opravdu stojí za to tady bejt deal? No, já si myslím, že každý by mal mít také přesvědčení zůstat co nejdlouhší, ne? No ne, co nejlíp, ne co nejdíl. No, tak si myslím, že aj ta dlouhá života je dost důležitá. Ona se prodlužuje, no a tam jde pak o to, že o posledních letech života třeba vůbec nevíte, že jo? Taková nepříjemná věc. Pokud budete dodržovat nějaké tě stravovací dobré návyky, a tak si myslím, že není se čeho bát, že... Jo, ale to jdete na další fenomén, to je ta zdravověda dneska, že si všichni měří tlak, tep, kvalitu spánku. To nechal na jindy, ale to vaření, prostě kuchařky si lidi kupují, videa sleduju a podle toho vaří. A já si říkám, a co, jako dostaneš mrkev a co s ní, jako uděláš jinýho než ten druhý? Ale víte co, když si to tady můžeme taky rozdat. Já jsem si říkal, že bych si to s váma rád dal. No, já se na to velmi těším. Já jsem nechám přivít zařízení. Přivezte nám sem vrcaj. A já jsem si říkal, když jsem viděl ty různé knížky a tohle všecko a reklamy, jsem si říkal, proč já bych si s Ihnačákem nezavařil. Jako. Já se velmi těším, protože jednak očekávám, že konečně toho vás porazím. No. V dnešním programu.
sice nevařím často, určitě ne tak dlouho jako vy, ale umím se fantasticky koncentrovat a dám do toho všechno. Tak to se těším teda. Tak jdeme na to, jo? Tak to... Takže tady máme. Ještě nám dejte to, aby mě neodčumoval recept. Zapněte nám stroje. Dobrý den, jak se dobrý, máte? Dobrý, máme všechno rovnaké teda. To se můžete přesvědčit, pojďte se podívat, že máme všechno rovnaké. Tak to vyzerá, že ano. No, a to budete dobré varit teda? No to vám přece nebudu. Jako, vy jste blázen, já vám to řeknu a... Já se len obávám právě, že já budu muset zjet vaše jedlo na konci a vy moje. Doufám, že se ráno zobudím. Já vám můžu slíbit, že nebudu vás nutit, abyste jedli moje jídlo. Ještě si musím zkontrolovat, jestli toto. Podívejte, máme na to 5 minut, tohle televizní pořad, kde se hlavně mluví tady. Jsme jako nějaká vařící show, jak jste zvyklé, jo. Čili dá se říct, jakmile já to budu mít hotový, končíme. Pojďme na to. Do toho a co do té doby stihnete jako profesionál, to se uvidí, ale můžete jako profesionál mě třeba vést, aspoň v tom začátku by od vás bylo kolegiální. Jo, teď já bych se vám poradil, aspoň na čo máte tu vodu, možno. No. No, není tak... to na čaj, váš oblíbený recept, protože vím, že to je váš oblíbený a jediný asi recept, ten čaj. Či je, máte ještě další? Vy nemáte tušení, kolik hemenexů jsem navařil. Ale... A ptali se lidi, jak to dělám a nechal jsem si to pro sebe. Já bych se vám poradil, čo tak si zkusit urobiť nějaké ztratené vajíčko? Robili jste to někdy? To znám velmi dobře. Znám i ty plavený vejce. Ale ztracený vejce, už ten název je mi nesympatický. Právě, že mi se ten název páčí kvůli tomu... Ale počkejte, ne tak dobře, já to beru jako, že mě chcete inspirovat, to je od vás hezký. Ztracený vejce, no a co ještě vás tak napadá z těch poživatí? No, je tu krásný chlebík domací, to by som možno upekl na panvici takto na olivovom oleji, aby bylo chrumkavý, pekně opečený a to si myslím, že už můžeme aj začať variť. Popri... No, pardon, podíváme se ještě k vám. Asi zkontroluji, jestli máte taky vše... No, počkejte. Ještě ne. Já tam nemám, vole. A mám já stejný, vole. Jo, mám. No. Čili dal jste tenhle, jo, dobře. No. No tak... Začínáme? Vy jste říkal, že to bude takový chrumdavý, jo? Chrumkavý to musí být. Chrumkavý. No tak jedeme nějakou takovouhle osmaženinu jako. Takže já si dám chlebík najskor na panvicu, protože ono to bude určitě dlhšie trvať. A vy jste říkal na palicu? Na panvicu. Jo, na panicu. Já myslel, že jsem na palicu a tak dále, no. Teraz si popri tom urobíme možno aj to ztratené vajíčko. Čo vy na to, Honza? Zkusíte to? Počkejte, nechoďte mi sem, jo. Mě to znervozňuje, já vaření je moje intimní součást taková. Já si vařím třeba... jak děláte ztracený? Jakože ho dáte do té... Jo, že ho dáte do té vody, jo? Čice mi to sem blbě naskládali. No. Já vám trošku poradím, teda malinko octu si tam už dali. Do té vody? No. To jsem tam teď chtěl dát, no. Trošku octu tam dám. No, a teď jsem zapomněl, vy jste říkal potom octu... Teraz takto s lyžičkou se ta voda musí rozvíriť? No to je jasný, ale potom... Já nemám tady lžičku, no... No, a to mám zamíchaný... Furt mícháte, pro? A teraz do středu víru si vyklepneme... Jo, tohle, no tak tohle naštěstí umím vajíčko. Elegantně dokonce. Tohle dokonce umím... Já si myslím, že právě ten názov... Vám to ale víc hřeje než mě, nebo co mám? No, protože... Jo, mě to málo hřálo, podívejte, mě to neklokotá, no. Protože tu je taky cíferník a ono se to dá... To jsem si otočil, jo. Já mám i auto. Jo, teď pozor. Já mám dva. Chcete frajeřinku? Pojďte se prknout na něco. To bude paráda. Já se velmi těším.
No a kým se nám chlebík opeče... Počkejte, vy jste jako přišel do toho, že mě instruujete, ne, mě stačilo také začátek. Dělejte si svoje... Podle mě to bude váš oblíbený recept do dneska. Bude, ale dělejte svoje, jo. A až budete skoro ve finále, jak mě řekněte, a já už budu taky skoro ve finále. Protože já vařím, jestli něco umím, tak vařit rychle. To já, ježiš. Jsem tady měl malinko takovej tohle, no. Ale tak já vařím právě tak jako v plným driveu. No, čili já už budu za chvíli. Jak to myslíte, jako s jedlom? No a budu to mít hotový, no, no, no. Tak a teraz si to musíme samozřejmě ochutit. Já vajíčko. Už pomalu budu zdobit. No, no. Já udělám teda 3 ty chleby jenom. No. Já robím 2. Vy 2, jo? No. To mě těší. Já budu mít 3. Tak co? Já tady nebudu čekat do rána. Já se snažím uvarit jedlo tak, abyste si pochutnali dnes večer. Jo, no tak to vemte švihem nějak. Takže já už budem servírovat. Tak jisto. Budete servírovat, jo? Ano, ano. No, tady máte. Tak já taky budem. Tak budeme servírovat. Budeme servírovat. Tra-la-la-la-la-la-la. Tak snad to vyšlo, no. Trošku to takto dozdobíme a ještě by som tam pridal na záver trochu takéhoto síru, tak ty oblinky. Nech to má pan Kraus chutné. A nech se trošku inšpiruje do budoucna. Jo, no, hlavně si povídejte takhle. Když si tak, při tom odpočnete. Takže no. Jak jste na tom? Tak jdeme dopředu, pojďte. Tak já to mám takhle a ukažte, co máte. Dobrou chuť. Děkujem krásně. Tako s dovolením, nejen design, ale i množství. Prosím o vítězový. Takže pozdravujte Olivera, Jamího a Vy teďko žijete někde na Moravě, že jo, nebo kde? Já žijem na Moravě. Mikulově, nebo Mikulově. Kde? Mikulově. No a kde teda jako budete vařit, nebo odevřete restauraci svoji? Plánujeme otvorit svou restauraci právě v Mikulově. Kde budete šéf, kuchař, nebo šéf a majitel zároveň? Tak by to malo být správně, jako... A myslíte, že tady je ještě nějaký místo na trhu, pokud jde o to vaření? Já si myslím, že právě v tom regionu chýba nějaká dobrá restaurace. No v tom regionu možná, jo, no. No, ale jako co budete vařit? Budem se snažit varit jednak moje recepty, které si vymýšlám pravidelně. Ale myslím druh kuchyně, jako italskou nebo no, jakoukoliv. Moja oblíbená kuchyně je italianská, no. Nechám se inšpirovat, ale potom si dotváram tě recepty podle seba, podle svoje chuti a podle svojho imidžu, jak by to malo vyzerať. Ale chcel bych samozřejmě aj nějaké moravské speciality určitě ponuknout lidem. No a to jsem si nechal na závěr. To si kousněte. To si kusnem, ale mám obavy, že prostě, že to vajíčko se rozteče rovno na moje tričko a na moju košelu. Takže asi neskôr. To myslíte jako hanobení toho jídla? Ne, protože správné ztratené vajíčko by malo být na hniličku asi vovnutri, ale asi kusnem pro jistotu. Prosím vás, kusněte si. Já myslím, že to pro vás bude zážitek minimálně na tenhle měsíc. Už končí, ne, ten měsíc? No právě. Dejte si dobrou chuť. Mm. To je udělaný, co? Je to fakt vynikající. To dělal Pourajch. Marcel Hnačák.